Milí páťáci, já vás vítám u další výuky z matematiky. Mám tu na pomoc Elišku. Ahoj, Eli. Ahoj. A my se budeme dneska s Eliškou věnovat převodům jednotek a přesně její jednotky hmotnosti. Tak, Eli, věděla bys, jaké máme jednotky hmotnosti? Máme miligram, gram, dekagram, kilogram a tun. Výborně. S tím souhlasím. My budeme používat a potřebovat hlavně jednu tunu, jeden kilogram, jeden gram. Mm-hmm. Setkáme se v krámě ještě s jedním dekagramem. Jo? Tak. Mm-hmm. Pro ty, co nevědí, máme napsaný tak převody. Tak, Eli, jedna tuna je kolik kilogramů? 1000. Výborně. Jeden kilogram má kolik gramů? Taky 1000. Ano, a jeden kilogram má kolik dekagramů? 100. A jeden dekagram má kolik gramů? 10. Výborně. Tak. Kdybyste potřebovali, tak buď se zase vraťte. Eliška se k ní vracet nebude, Eliška už to musí umět. Tak a dáme si jednoduché převody. Tak. Začneme takhle. Tak. Dvě tuny se rovná kolik kilogramů. Eliško, zrovna si to napiš. Ostatní si to taky napíši na papír nebo kamkoliv do sešitu. Tak. Dvě tuny se rovná 2000. 2000 čeho? Kilogramů. 2000 kilogramů, výborně. Tak, dvě tuny se rovná 2000 kilogramů. Tak, 5 kilogramů se rovná kolik gramů? 5 kilogramů se rovná kolik gramů, Eli? To se rovná 5000. Ano. 5 kilogramů se rovná 5000 gramů. Tak, 8000 kilogramů, kolik je to tu? 8000 kilogramů. Je 8 tun. Výborně. Tak, pozor. 1000. Ne, to není 1000, to je 1 tuna a 75 kilogramů. Tak, 1 tuna a 75 kilogramů. 1 tuna, 75 kilogramů. To je 1075 gramů. Ano, 1075 kilogramů. No, kilogramů, to bude takhle gramů. Ano. Kdybychom to měli na to, na gramy, tak by to bylo ještě víc o 1000. No. Tak, 1282 gramů a chceme to na kilogramy a gramy. 1282 gramů na kilogramy a gramy. 1282 gramů na kilogramy a gramy. 1282 gramů na kilogramy a gramy. Tak jeden gram má kolik kilogramů? 1000. Tak to bude jeden. Jeden kilogram. A 282 gramů. Výborně, tak. A 4072 kilogramů. 4072 kilogramů na tuny a gramy, jo? Teda kilogramy, pardon. 4072 kilogramů na tuny a kilogramy. 4072 kilogramů na tuny. To jsou 4 tuny a 72 kilo. Výborně, souhlasím s tebou. 4072 kilogramů jsou 4 tuny a 72 kilogramů. Tak, Eli, je ti všechno jasné? Ano. Tak, když bych ti řekla 3000 kilogramů a 200 gramů, teda pardon, teď jsem řekla to, co jsem nechtěla, 3 kilogramy a 200 gramů, takhle. Jo. 3 kilogramy a 200 gramů. 3 kilogramy, 200 gramů. Věděla bys, kolik to je? 3 kilogramy a 200 gramů. A budeme to převádět na gramy.
Jo. To je 3200. Výborně, 3200. A kdybychom měli něco těžšího, a tady není, tak dáme 4 tuny a budu to chtít v gramech. Tak jsem zvědavá, jestli se tohle počítáš. Tak, 4 no. tuny na gramy. Takže na co musíme nejprve převíjet? 4 tuny na. 4 tuny na kilogram. Na kilogram. Kilogram, tak. Tak kolik tam bude? No, kolik tam bude? 6. 1, 2, 3. Myslíš? Mhm. Jak jsem na to přišla? Já to tady našim kamarádům ještě napíšu. No, prostě jsem si to převedla. První na kilogramy, potom ten zbytek, ještě na ty gety. Na kilogramy, na dekagramy a na gramy. Takže jsme si to převedli. 4 tuny na kilogramy. To jsou 4000. Mm-hmm. Pak jsme si kilogramy převedli na dekagramy, to je? To máme 400 tisíc. No, výborně. A pak těch 400 tisíc dekagramů jsme převedli na? Gramy a vyšlo nám 4 miliony. Výborně. Tak, říkala jsem, že to bude něco těžšího a už tě nebudu trápit. Tak. Naši páťáci si otevřou pracovní sešit na straně 12 a cvičení 3. Tobě jsem vypsala, co je pro tebe důležité. Mm-hmm. A teď to tady můžeš našim kamarádům podržet. Já jim přečtu zadání. Tak. Paní Veselá nakoupila 1 kg cukru, 500 g čočky, 250 g másla, 3 jogurty po 150 g a 300 g sýra. Paní Bendová nakoupila 200 g salámu, 200 g sýra, 1 kg rýže, 2 tvarohy po 250 g a 500 g těstoviny. Otázkou je, která z žen měla těžší nákup. Mm-hmm. Tak. Vypsala jsem na papír paní Veselou a ten její nákup. Vypsala jsem na papír paní Bendovou a ten její nákup. Ty máš to samé, Eli. Mm-hmm. Akorát, že nemáš otázku, která z žen má těžší nebo měla těžší nákup. Mm-hmm. Tak. Takhle to vypadá. Naše pracovní verze. A takhle bude vypadat má pracovní verze, do které to budu doplňovat. Tak, Eli, pojď do toho. Co musíme udělat jako první? Převíst to všechno na gramy. Převíst to všechno na gramy, výborně. Tak, 1 kg cukru je? 1000 gramů. Tak. Tak 500 gramů čokolády, 250 gramů másla, 3 jogurty po 150 gramech, takže 150 krát 3. Ano. To je 450. Ano. A 300 gramů sýra. Výborně. A teď to jenom sečíst. Tak, teď to sečtem, Liška, sečti nám to. Ostatně se to taky sečtou. Kolik nám to ještě? 2500 gramů. Výborně, 2500 gramů. Kdybychom to chtěli v kilogramech? Tak to bude
To bude 2,5. Ano, 2,5 kilogramů. Tak. Paní Veselou už máme. Uh-huh. Tak, vrhneme se na paní Bendovou. Bendovou. Tak, paní Bendová. Co s tím musíme udělat zase? Zase si to všechno dáme na gramy. Výborně. Takže 200 gramů salámu je? 200 gramů. 200 gramů sýra. 200. 1 kg rýže 5000. Ano. Dva tvarohy po 250 gramů, takže 250 krát 2. Ano. A 500 gramů těstovin. Výborně. Tak, opět se to sečteme. Mhm. Nám to víme. Z tam první vždycky je tam to největší, takže 1000 rýže plus 200 sýra, takže 1200 plus 200 salámu, 1400 plus 500 tvarohů, to je 1900 a plus 500 těstovin, to je 2400. Výborně, takže paní Bendová má nákup, který váží 2400 gramů. A když bychom to chtěli převést zase na kilogramy, tak to tak bude... Tak je to 2,4. Výborně. A má nákup menší. Takže, kdo měl těžší nákup, paní Veselá nebo paní Bendová? Paní Veselá. Paní Veselá měla kolik? 2500 gramů a paní Bendová má 2400 gramů. Takže o kolik měla paní Veselá více? O 100 gramů. O 100 gramů, výborně. Tak. Já si myslím, že to je pro dnešek všechno. Mm-hmm. Pro dnešní hodinu převodu jednotek a my se budeme těšit zase příště a budou to převody objemu. Tak se těším a zase někdy. Ahoj. Ahoj.